dějiny válečnictví, největší bitvy historie, část 18. Na konci minulé části jsem se dostal k další významné historické osobnosti spojené s válečnictvím, ke Spartakovi. Tento otrok, gladiátor, vstoupil do historie svou vůdčí rolí v otrockém povstání, které dokonce hrozilo, že rozvrátí celý Řím. Spartakus se narodil roku 109 před naším letopočtem a zemřel v Dubnu roku 71 před naším letopočtem ve věku 38 let v boji. O jeho dětství není nic známo. Jen řeští historikové Apiános a Plutarchos předpokládají, že se narodil v Trákii, což bylo historické území na Balkánském poloostrově, a dnes se tento starověký stát rozdá, rozkládá na území tří států, a to Bulharska, Řecka a dokonce i Turecka. Podle jmenovaných historiků se Spartakus narodil pravděpodobně v dnešním Bulharsku. Neví se, ani jakým způsobem upadl do otroctví. V tehdejší době bylo naprosto normální, že římané domácí odbojné příslušníky podmaňovaných národů do otroctví prodávali. Jednak si tím zvyšovali příjem, a za druhé tím zastrašovali další příslušníky národa, proti kterému vedli dobyvačnou válku, aby proti ním nebojovali. Starověcí historikové však předpokládají, že Spartakos podle řecké výslovnosti a Spartakus podle římské bojoval v římské armádě a během této služby z nějakých příčin upadl do otroctví. A Piános vychází z faktu, <kly> Že se téměř i hned dostal do gladiátorské školy, kam se posílali především ti otroci, kteří již měli zkušenosti se zbraním. O faktu, že Spartakus byl trák, svědčí i to, že několik dalších osob, prokazatelně pocházejících z Trákie, potvrdilo, že Spartakus byl jejich rodákem. Ale ať už byl důvod jeho vzetí do otrovství jakýkoliv, prokazatelným faktem je, že se ocitl v gladiátorské škole nedaleko města Kápua, kterou vlastnil římský senátor Lucius Marcius Philip. Spartacus byl hned z počátku své gladiátorské kariéry velice obratným, silným a agresivním bojovníkem. Je doloženo, že hned v prvním roce své činnosti jako gladiátor poranil pět gladiátorů a dva dokonce tak, že museli svou činnost ukončit. Pak se stalo, že jednoho ze svých soupeřů v aréně zabil. Musíme si uvědomit, že gladiatorské hry byly poněkud jiné, než se nám to, jak se nám to někteří snaží v nyní do hlavy. Je sice pravdou, že spolu bojovali dva muži různými zbranění, ale jednalo se spíše o divadlo. Boj na život či smrt byl v gladiátorské aréně velmi výjimečný a většinou se jednalo o trestní západ, zápas dvou provinnějších se otrockých gladiátorů, kteří byli odsouzeni k smrti a bojem, tak ten lepší z nich získal život. Navíc byli ti nejlepší gladiátoři miláčky místních mužů i žen a byli zahrnováni velmi cenými dary i penězi. Gladiátoři byli tehdy něco jako dnes sportovní hvězdy. Spartakus všech svého soupeře zabil, aniž by musel. A proto byl zatrest z této prestižní gladiátorské školy přeřazen do vedlejší ze škol senátora Filipuse do školy, kterou vedl Lentulus Batiat. Tato škola byla asi jaká, jakási druhá, tří, třetí liga mezi gladiátorskými školami. A také v nich byl mnohem tvrdší režim, než v těch nejprestižnějších, což vedlo k častým revoltám. A navíc Batiatus byl velice krutým šéfem této školy, a nebyly výjimkou i popravy gladiátorů, kteří se bouřili. V roce 73 došlo k veliké spouře přibližně 70 gladiátorů na poput právě rebela Spartaka, který se nikdy nechtěl smířit s rolí otroka. Svora začala, jak už to obvykle bývá, kvůli maličkosti. V tomto případě se jednalo o stravu, na kterou měli gladiátoři právo a dostávali něco horšího, Jelikož byli gladiátoři otroky, hlídání byli ozbrojenými dozorci. A právě ty gladiátoři při spout, spontánní spouře přepadli, odzbrojili je, pak ze skladu získali další zbraně a vydali se na Vesuv, kde by se mohli lépe bránit při eventuálním napadení římskými vojáky. Obavy zdvořenců byly na místě. Vždyť Vesuv byl nedaleko dnešní nápole, kde tehdy byla posádkou římská legie. Zbouřenci se v kaldeře vesů opevnili a další skupinky zbouřenců vyrážely do okolí a rabovali především statky kvůli potravinám, přičemž osvobozovali další a další otroky, vypalovali vsi a panská sídla. Ke gladiátorům se přidávali i ze služby propuštění vojáci kteří do jejich tábora přinesli vojenský řád a znalosti. Tehdejší historikové odhadovali, že Spartaková armáda měla až 120 tisíc lidí, ale tato čísla jsou zřejmě přehnaná. Zpočátku na Vesu bylo kolem 10 tisíc lidí, ale mužů tam bylo podstatně méně, protože se ke vzbouřeným gladiátorům přidávali i otrokyně. Dnešní historikové soudí, že maximální počet zbouřenecké armády otroků činil kolem 70 tisíc lidí. Pro tehdejší otrokářské zřízení však byla spoura otroků, neboť i gladiátoři byli otroky, tak byla velice nebezpečná. A dokonce hrozilo, že by se mohla spoura otroků rozšířit po celé zemi, což by se stalo vážnou hrozbou pro tehdejší celé římské zřízení. Senát a patriciové, stejně jako největší otrokáři, Zpočátku nebrali otrockou spouru jako vážnou hrozbu. Předpokládali, že proti pravidelné armádě, tedy proti legiím, nemají otroci ani gladiátoři šanci úspět. Ti, tedy gladiátoři, sice uměli bojovat, ale neměli naprosto žádné strategické válečné vzdělání. Proto římský senát zareagoval na Spartakovou spouru vysláním vojenské jednotky několika legií. Celkem to bylo tři tisíce legionářů. Vedli je Claudius Gráber. Legie naprosto v klidu obklíčila tábor na Vesuvu a Glaber věřil, že bude brzy vyhladověn a hlavně zbouřencům dojde voda a ti se pak vzdají. Claudius Glaber se šredně míl. Legie v klidu obléhali horu dva až tři dny a zbouřenci se ani jednou nepokusili o výpad, ani legie nijak nenapadal. Gáber předpokládal, že za další dva až tři dny jim dojde voda a jídlo a vzdají se. Jenomže to dopadlo naprosto jinak. Ty dny obléhání zbořenci vyplnili horečnou prací. Ze všech nezbytně nutných šatů a oblečení, přičemž si jak muži, tak i ženy ponechali pouze bederní roušky a ze všeho ostatního šatstva uplety silné a dlouhé provazy. Ale bylo jich málo. A tak kdo si z otroku přišel na nápad uplést další provazy z vinné révy, která tam rostla. Stalo se. Po nich se v noci v naprostém tichu spustila útočná jednotka tvořená gladiátory a vojenskými veterány a to na místě prudké stěny, téměř kolmé, která pro naprostou neprůchodnost nebyla příliš lídána. A pak pobyli v tichosti sráže a s velikým řevem, lukem a zapálenými pochodněmi aby to vypadalo, že útočí celá otocká armáda, napadli spící legionářský tábor. Až na malé výjimky byli všichni legionáři, všichni legionáři pobyti. Uniklo snad jen několik desítek z nich. Za přitom nenadálem a překvapivém útoku zahynul ilegát legát Claudius Gláber není známo. Ale faktem je, že se pak již nikdy, nikde jeho jméno neobjevilo. Po vítězství pod Vezovem se na zimu Spartaková armáda přesunula na jižní pobřeží, kde trávila zimu naplněnou výrobou zbraní. Ještě před zimou proti ním postal senát další dvě legie, což opět svědčilo o naprostém podcenění válečného umění, především Spartaka. A i tyto dvě legie byly poraženy a zcela rozprášeny, většinou pobyty. Spartakou Arbánu však netvořili jenom zdatní bojovníci, ale přidávali se k nimi otroci všeho věku a ze všech pracovních otrockých zařazení. Byli tam rolníci, sluhové, otroci starající se o bytek, ale bylo tam i mnoho žen, dětí a starých lidí. A všichni měli stejná, stejné právo na stejný díl potrav. V čele otrocké armády stál jako vrchní velitel samozřejmě Spartakus, který měl největší přirozenou autoritu a byl ideální vůdce. Vedle něho byli v jakési vojenské radě i další otroci gladiátoři, především a převážně galové. Jedním z dalších hlavních vůdců byl Krixus. Opět, podle latinské vyslovnosti, podle řeků se jmenoval Krixos. Byl to pomenší, tmavý, ale nesmírně urostlý a širokoplecí muž s ohromnou silou, ale s poněkud jednodušším myšlením. Jeho naprostý opak byl Oinemaus, štíhlý, vyšší, ale nesmírně hbitý a rychlý gladiátor, který své souboje vyhrádával nejen bytostí a mršností, ale především chytrostí. Dále pak tam byly dva řekové, Kastus a Ganikus. A právě různorodost názorů a demokratické rozhodování v jakési vojenské radě, kterou tvořili právě jmenovaní gladiátoři, byla pozdější příčinou neúspěchu tohoto otrockého povstání. Po bitvě na Vezuvu následovala druhá římská vojenská expedice proti Spartak. Legie vedl prétor Publius Varinius a tentokrát se jednalo již o velkou armádu. Varinius rozdělil své síly na dvě části. Jednu vedl legát Furius a druhou prétor Lucius Cosinius. Plutarcho spíše, že Furius vedl asi dvou tisíci mužům, Nicméně žádné detaily k římským oddílům neuvádí. Spartakus si zkušeně jako velký strateg a vojovůdce počkal s celou armádou nejprve na jednoho a pak na druhého. A protože své síly nerozdělil, obě římská uskupení rozpráš A jedna perknička. Spartakus Furia porazil tak rychle a ještě rychleji se přesunul ke Kostýniovi, že ten jej naprosto nečekal. A byl právě v cestovní vaně, když se koupal. Stačil tak, jak byl, tedy naprosto nahý nožem ležícím na stole, rozříznout zadní stěnu stanu a uprchnout a sešikovat legie a volal, aby mu někdo nakonec půjčil šaty. Což se stalo. Boj, který rychle následoval, byl stejně zabit, jako většina jeho vojáků. Nakonec byl poražen i Varinius. A ten jen s velikým štěstím unikl zajetí. Přišem ale, přišem, přičemž ale přišel o všechny odznaky své funkce a dokonce i o svého milovaného koně. Varinus byl poražen Spartakovou lstí. Pár vojáků v noci přestíralo, že je celé vojsko v táboře, ale přitom se velice tich potichu připlížilo k odpočívajícím legionářům, přepadlo je a zdecimovala je. Ukořistili všechno, co bylo v táboře. Jindy Spartakus svou lest obrátil. Byl obklíčen a předstíral s malou částí vojáků, že staví obranu. A legie se chystali na raně bitvu. Ale když se rozednilo, Spartakův tábor byl prázdný. Utekli i ti, kdož jen na oko horečně stavěli v opevnění. Teď však ještě dali na radu Spartaka, který tvrdil, že se celá Arbána musí probít do Gálie, kdyby se někde v odlehlých místech, který tam bylo havaděj, usadí a budou žít normální život svobodných lidí. A armáda se na jaře roku 72 před naším letopočtem dala na pochod. A tehdy se senát poprvé od vypuknutí spory vyděsil. Domníval se, že ohromné vojsko, stále ještě vítězící, táhne na ří. Proto vyslal proti Spartakovi hned dva konzuly. A to Lucia Gélia Publicolu a Gnája Cormelia Lentula Clodiana, Každý z nich měl dvě legie. A zde, na tomto tažením, při kterém otroci porazili několik menších oddílů, došlo ke tragické rozepře. Zatímco otroci a gladiátoři římského a řeckého původu v plné míře podporovali názor Spartaka a cestu do vysněné Gálie, galští a germánští gladiátoři a otroci chtěli táhnout na Řím, porazit ho, vyplenit a tím se římanům pomstí. Tento plán vymyslel Krixu. Z armády otroků a gladiátorů se oddělila menší část, kde však byla většina z původně vzbouřených 70 gladiátorů a pod velením Krixa vyrazila k Římu. Do cesty se jim ale postavili legie Lucia Publicoli a došlo k bitvě. I když především gladiátoři bojovali jako lvy, Ostatní vojáci, kteří neprošli výcvikem na vycvičené a skvěle organizované legionáře, prostě nestačili. Byli na hlavu poraženi a přitom byl Krixus rozsekán na kusy, stejně jako většina gladiátorů, kteří se nevzdali a bojovali, dokud nebyli zabiti, na rozdíl od ostatních otroků, kteří se houfně vzdávali. Nyní se ale musím podívat na motivaci a výzbroj otrocké armády, abychom porozuměli pozdějším událostem. Ale také se musím zmínit, že na otrocích byla postavena římská ekonomika. Otroci byli praktickou součástí římské říše od samotného jejího vzniku. Byli získáváni různými způsoby, především se jednalo o jejich nákup od mnoha obchodníků s lidmi a později v době dobyvačných válek z dobitých území a zotročování tamních obyvatel. Historikové odhadují, že v době druhého století před naším letopočtem tvořili otroci asi třetinu obyvatel Itálie, což představovalo asi 2 až 3 miliony z celkového počtu přibližně 7 milionů obyvatel starověké římské říše. Po většinu času existence římské říše bylo zacházeno s otroky velmi tvrdě, ale se říci, že až nelítost. Podle tédejšího římského práva nebyl otrok považován za člověka, nýbrž za mluvící a rozumem opatřený výrobní nástroj a za součást majetku. Vlastníci otroků si s nimi tedy mohli dělat, co je napadlo, včetně zabíjení. A aby to vedlo k nějakým právním, aniž by to vedlo k nějakým právním následkům. Takový způsob zacházení zcela zákonitě vedl k povstáním otroků. V roce 135 před naším letopočtem, ale někteří historikové uvádějí dokonce rok 140 před naším letopočtem, došlo k prvnímu velkému povstání otroků na Sicílii, které vedl Syřan Enus a jeho generál Kleon. Tuto ozbrojenou sporu Žímané potlačili až za několik let poměrně tvrdých bojů. Ke druhému velkému povstání otroků došlo v roce 104 před naším letopočtem, a i při něm to legiím a jejich velitelům trvalo několik let, nežli bylo toto druhé otrocké povstání potlačeno a utopeno v krvi. Ale je tež pravdou, že ačkoliv se jednalo o masivní spory 10 tisíců otroků, Tyto první dvě otrocké rebelie v podstatě neohrožovaly Římskou republiku a nijak neovlivnili normální život nejen v samotném věčném městě Římě, ale ani v jiných částech říše a již vůbec ne v provincii. Toto vše však neplatilo u povstání gladiátorů vedených Spartakem. Za prvé povstání vypuklo v samotném středu Římského impéria. A za druhé se v něm objevila velká silná armáda jejíž velitele oplývali i strategickými válečnými schopnostmi. Především se samozřejmě jednalo o Spartaka. A ještě jeden fakt je nutné říci. A zvláště proto, že má něco velmi společného s dneškem. Tenkrát se povstání otroků, tudíž nikoliv lidí, ale pracujících a mluvících věcí, nepovažovalo, nepovažovalo za vhodné k popisování. Bylo to tehdy zkrátka neslušné a tak antičtí historikové o spourách otroků pro následující generace vůbec nic nepsali. Již tohdy, tehdy totiž razili stanovisko, že o kom se nepíše, jako by nebyl. Nepřipadá vám to? Nepřipomíná vám to dnešní dobu a mainstream? Nicméně se našlo přece jen několik antických historiků, kteří o postání otroků vedených Spartakem přece jenom psali. A právě z jejich díla čerpáme dnes informace, i když opravdu velmi kusé. Jeden z nich, a možná nejdůležitější, byl Gaius Salistius Crisp, který Spartakovo povstání zažil na vlastní kůži v mladém věku a popsal je ve svých pamětech asi 35 let po jeho potlačení. Bohužel pro nás se většina jeho díla o povstání gladiátorů nezachovala, stejně jako u dalšího antického historika Tita Livia. I jeho popis povstání se nezakoval a zbyly pouze fragmenty. A tak paradoxně nejvíce informací dnes máme v dílech řecky píšících autorů, již několikrát zmiňovaných, a to byl Plutarchos a Apianos. Ale nyní zpět k tomu, jaké vlastně bylo vojsko Spartakových otroků. Vrátím se k tomu, ale ještě předtím se musím zmínit o tom, proč vlastně byla otocká armáda tak početná. A svým způsobem dokonce ohrožovala římský stát. Po již zmiňovaných prvních válečných úspěších otrocké armády se informace o vítězství otroků rychle roznesla v ústním podání po celém impériu. A k otrocké armádě se připojovali nejen zemědělští otroci, ale i svobodní, ale významně vykořišťovaní pastevci svobodní zemědělští dělníci a bezzemci. V armádě otroků však zcela chyběli městští otroci. A to především ze dvou důvodů. Tím prvním důvodem, a to je velice zajímavé, bylo, že městští otroci z hlouby duše pohrdali otroky venkovskými a tvrdili, že zatímco oni jsou lidé, Venkovští otroci jsou na úrovni domácích zvířat. A druhým důvodem byl fakt, že ani neměli příležitost utéci. Byli totiž pod mnohem větším dohledem. Takže z městských otroků uteklo ke Spartakovi jen skutečně velmi málo z nich. A nyní již k té avizované výzbroji otrocké armády. Spartako a jeho podvelitelé stáli před velmi těžkým problémem. Věděli, že mnoho z otroků neumí zacházet s jakoukoliv zbraní, natož aby znali válečné umění. Většina z nich si do vojska přinesla pouze své zemědělské náčiní, většinou však dřevěné. Například motyky měli otroci ze dřeva. První byt je pod Vesuvem, tak většina bojovníků, kteří se po polanech z vysoké a kolmé stěny, s legionáři bojovala pouze silnými klacky a kameny. Prostě tím, co bylo po ruce. Výjimkou byli pastevci. Ti totiž měli už kovové zbraně. A uměli s nimi velmi dobře zacházet, protože sváděli téměř nikdy neutuchající boj se zloději dobytka. A právě oni, samozřejmě s původními gladiátory, tvořili nejúdernější první linii bitevního šiku. A navíc mnoho pastevců vlastnilo skvěle vycvičené psy, kteří byli cvičeni nejen na hlídání stát, ale i na agresivní napadání zlodějů. A psi zpočátku také roznášeli mezi legionáře strach a někdy i přímo děs. To, když se velká sleč, smečka na ně vyřítila zcela neočekávaně. Postupem času se otroští bojovníci vyzbrojovali zbraněmi poražených legionářů, ale také si začali vyrábět zbroj i zbraně sami. A byli vynalezaví. Například neměli šanci vyrobit velké štíty. A tak vyráběli menší kruhové a tím pádem i lehčí štíty, které potahovali koží, aby byli schopné vojáky ochránit aspoň před šípy. Spartakus a ostatní velitelé museli též velmi rychle vyřešit komunikační problémy, neboť otroci byli z mnoha národů a hovořili spoustou jazyků. Proto Spartakus jako úřední řeč v armádě stanovil latinu, které více či méně rozuměli všichni. Dalším faktorem, o kterém píší všichni tehdejší historici, byla osobnost Spartaka. Byl to člověk o disponující ohromným charizmatem. Neboť otrocké vojsko fakticky nemělo jediného vrchního veditele. Vůdce. Nýbrž zde vždycky bylo několik vůdců, o jmenech jsem jich hovořil, kteří si byli rovni a fakt, že zpočátku všichni uznávali přirozenou autoriku, autoritu Spartaka, tak ten vypovídal o tom, že byl skutečně výjimečným člověkem. A dostávám se již podrobněji k popisovanému faktu, který ve své podstatě znamenal počátek konce vzbouřenické otocké armády k rozkolu mezi vůdci. Když v roce 72 před naším letopoštem opustila armáda zimní tábory, dohodli se vůdci ke směřování a kampánii, kterou vyplenili a směřovali k předalpské gálii. Podle Apiána čítala armáda o něch 70 tisíc mužů a další tisíce žen a dětí. V kampánii si otoci počínali velice krutě. Zanechali po sobě mnoho tisíc mrtvých, vyplněných měst, vesnic, ale i sídel římských boháčů. A senát s tím byl již velmi znepokojen. Zvláště po zničení legií, vedených Gáberem a Barem, a vyslali další legie, vedené Publikolou a Klodiánem. Již jsem o tom hovořil. Hovořil jsem mi o tom, jak to dopadlo, ale opomněl jsem říct, proč vlastně k rozkolu došlo. Již od začátku působení Spartaka gladiátora se velice zblížil s Krixem a stali se nerozlučnými přáteli i osnovateli spoudy gladiátorů. Jenomže nyní se Krixovi strašně zalíbilo plenění, drancování a prakticky neomezené vládnutí. A tak se rozhodl, že napadne a zničí samotný Řím Ono mu to totiž zase až tak dobře nemyslelo jako Spartakovi. Samozřejmě Spartakus s tím nesouhlasil. A dalších radiátorští velitelé, bylo jich taky pár, kteří se drželi původního plánu dostat se do Gálie a tam svobodně a normálně žít. Krixus se však nechtěl podřídit názoru většiny. A se svými věrními, podle historika Salistia, jich bylo 20 až 30 tisíc, se od hlavního vojska odtrhl a vydal se na pochod k Římu. Ke Krixovi se většinou přidali otroci, ale i gladiátoři, především z Germánie a Gálie. Publikola z deseti tisíci muží Krixa dostihl u hory Gargánu. A protože Krixovi chyběl, naprosto mu chyběl strategický a vojenský vojevůcovský um, který na, naopak si získal a ovládal Spartakus, římské legie porazily povstalce. Porazili, a většinu z nich pobyli. A jak už jsem říkal, v této bitvě padl i Krixus. Spartakus se zbytkem armády vyrazil na sever podle původního plánu. A do cesty se mu postavil legát Lentulus, Lentulius se svými dvěma legiemi. Ale byl zcela rozdrcen. Plný sebevědomí zásluhou drtivé porážky Krixa se za Spartakem vydal i Publikola, aby se pomstil za porážku kolegy Lentula, ale přepočítal. Spartakus byl docela jiný vojevůdce než naivní Krix. Publikola byl poražena na hlavu a i on se musel zachraňovat přímo s běsilým to útěkem. Oba konzulové se vrátili do Říma, ale ten se jim vysmál a pohrdal O této bitvě Apiano spíše, že Spartakus zajal celkem na 300 Římanů legionář a na počest jeho mrtvého přítele Krixa je nechal mezi sebou zápasit po vzoru gladiátorů. Až zbyl jen jediný vítěz. Ty ostatní se pozabíjeli. Vítěze pak propustil na svobodu. Po této bitvě postupovala jeho armáda, teda Spartaková armáda, na sever a dostala se do údolí řeky Pát u města Mutina. Dnes to je Modéno. A tam se mu do cesty postavil se svou armádou místní prokouzun Gaius Cassius Longinus. To byl člověk, který vůbec neměl žádný vojenský Vojenské zkušenosti neuměl velet legii, jenom ji jenom měl. No a dopadlo to tak, jak muselo. Spartakus ho na hlavu porazil. Ale teď už byla cesta na sever do Gálie volná. A pak se stalo něco, co nikdo nečekal. A čemu nerozumí ani do dnešní doby historikové. Spartakus náhle svou armádu obrátil na jich, zpátky, odkud přišla. Důvod není znám a neznali jej ani tehdejší, ani, ani současní historikové. A o tom, proč náhle změnil Spartakus své plány, se jenom spekuluje. Cestou na jich samozřejmě i jeho armáda plenila a ničila vše, na co přišla. Senátu bylo už nyní zcela jasné, že nejde jenom o jakousi lokální potíž, ale o smrtelné nebezpečnou spouru, proti níž musí zmobilizovat veškeré síly. Antický historik Apiános tvrdí, je i Spartakus, podobně jako Krixus, uvažoval o útoku na samotný Řím, ale od tohoto záměru nakonec upustil, neboť moc dobře věděl, že jeho armáda není schopná velké oblehací operace. Neměla ani oblehací stroje, ale ani neuměla obléhání provádět a Řím byl velice těžce opevněn. Římský senát musel nyní zvolit do armády někoho, kdo by byl schopen Spartaka porazit a zvolil toho podle něj nejlepšího. A tím byl Marcus Licinius Kras. A ten dostal od senátu hned deset legií, tedy více než 50 tisíc mužů. A současně i logistické zabezpečení organizované přímo senát. Krasus vyčlenil dvě legie a dal je pod velení legátu Mumiovi s tím, aby z zbouřence nenapadal. Nejprve, aby jen sledoval, a soustavně posílal krasovi zprávy o jejich pohybu a tu a tam je pošťouchl. Mumius chtěl být slavný, neposlechl a na Spartaka zautočil a samozřejmě byl naprosto rozdrcen a jeho vojsko zcela rozprášeno. A Spartaku stáhl dále na jich, až se dostal úplně na jich a penínského poloostrova do Lukány. Dobil a obsadil město Túrii, a potom se zcela nepochopitelně přesunul do nejjižnějšího výběžku Itálie, do oblasti Brutium, kde se tato oblast jmenuje Kalábry, a dal tím Krasovi až neskutečnou výhodu. Ten se totiž rozhodl vyhýbat se otevřené bitvě, on se bál a zcela s celou posteleckou armádu na jihu uzavřel. A jak? Nechal totiž přes celý výběžek toho jižního apeninského poloostrova vykopat hluboký příkop s valem na protější straně a chtěl postalce nechat vyhladovět. Spartakus měl ale podle Apiána jistý plán. Chtěl se domluvit s piráty sídlícími přístavu Regium, aby celou ohromnou armádu postupně převezli na Sicílii, kde doufá, že vzbouří otroky a ti se přidají k němu, a Sicílii pak ovládnou, čímž by vznikl jakýsi nezávislý otrocký stát. On se totiž přece jenom v té Gálii obával Galů, že ti Galové by je nenechali na pokoji. Tak to chtěl udělat na té Sicílii takhle. Jenomže ty piráti zůstali věreni svému myšlení. Vybrali za převoz armády a ostatních těch žen a dětí ohromnou sumu peněz a pak se sebrali a bez jediného pasažéra odpluli a ponechali otroky svému osudu. A Spartaku se v tomto případě dopustil strašlivé a tragické strategické chyby. Když uvěřil slibům pirátů, měl to udělat jinak. Měli je pobít a ty lodi se, zkrátka těch lodí, které tam byly, ty lodi tam byly, se zmocnit s násilím a pokusit se s těmi, kdož se z nich trošičku vyznali, přeplavit na Sicílii. Teď Spartakus věděl, že musí přes příkop. Jenomže opět zavládla nehoda. A část jeho zbouřenské armády, nepohoda, ta část byla podstatně menší, ale i tehdy neschoda zvítězila. Někteří ti podveditelé se rozhodli, že zůstanou s tou malou částí armády zde, tedy úplně na tom jihu, kde původně sídlili jenom Piráti. O jejich osudu však pramení nehovoří. Vůbec. Předpokládá se, že byli zcela zničeni. Spartakovi se sice podařilo překonat veliký příkop i vál. A aby se přes něj dostali, pobyli množství dobytka, pokáceli zbytky lesů, které zde ještě byly, a tím vším zaplnili příkop a postavilo se jim, podařilo se jim porazit strážní oddíly a uniknout z této pasti do které se sami dostali. Snad si Spartakus skutečně myslel, že jej i s armádou piráti za veliké peníze převezou na Sicílii. A tak Irán otrovská armáda opět táhla krajem. Krasus je musel zase pronásledovat a senát ji začal ztrácet trpěli. A proto vyzval Pompeja a Marka Tarentia Vara Lucula, aby se svými legiemi přitáhli z Hispánie, a přidali se k pronásledování Spartakova vojska. Když se tuto informaci dozvěděl, Spartakus pokusil se uniknout opět přes moře u dnešního Brindisi do Epeiru. Epeirus známe jako vlast vojevůdce Pirha. Použitě si Táhl tím směrem, ale zjistil, že tam již jsou velmi silné římské jednotky. Byla to z největší pravděpodobností již Lukulova armáda, která s tím počítala. Lukulus počítal, že tam můžou táhnout. A tak mu další útek, útěk přes moře nevyšel. Tedy Spartak. A pak se dokonce pokusil vyjednávat s Krasem. Ale ten všechny jeho nabídky odmítl. Byl si vědom, že tak velikým spojeným silám nedokáží otroští vojáci vzorovat. Krasovi legie pak dostihli část armády otroků vedené Ganikem a Kastem. To jsou ti řečtí gladiátoři, byli nerozlušnou dvojicí gladiátorů z původní Batátiovy školy a ve velmi krvavé bitvě u Kanteny byla jejich armáda naprosto rozdrčená a zničena. A zase, jak Ganikus, tak Kastos byli sice velmi silní bojovní, nerozlušní přátelé, ale moc jim to nemyslelo. A tak se z malou částí armády odtrhli od Spartaka s tím, že se probíjí mimo hlavní Směr směřování e, krasových legií. Jak je vidět, nepodařilo se jim to. Nicméně Spartakovi se podařilo uniknout. Opět. Ale sám už viděl, jak únava a rozpad morálky, stejně jako bojovnost v jeho armádě, mizí, jak sníh na prudkém jarním slunci. Krasus zbytek Spartakový armády zahnal do serozápadní Lukánie a chtěl si vynutit rozhodující bitvu. Spěchal. Neboť se totiž obával, že Pompeius nebo Luculus dorazí dříve a vezmou mu všechny jeho zásluhy a slávu, po které Krasus nesmírně toužil. Na jaře roku 71 před naším letopoštem se nakonec Spartakovo a Krasovo vojsko střetlo ve veliké a rozhodující bitvě. Odehrála se u pramenů řeky Silárus. Ta se dnes jmenuje Sélé. Z původních zbouřených gladiátorů již byl živ v pouze Spartacus a Oinemau. Přesné počty mužů, kteří se na obou stranách bitvy zúčastnili, nejsou známy. Ale předpokládá se, že Římanů bylo kolem 400, 40 tisíc a povstalecká otocká armáda měla kolem 60 tisíc mužů. Spartakus věděl, že proti skvěle vyzbrojeným a vycvičeným legionářům mají jeho otoci jen malou šanci na vítěz. A proto se snažil protivníka překvapit, aby získal strategickou výhodu a velice rychle zautočil první. Jenomže právě to Krasus očekával a legie byly připraveny. A nastala velmi krvavá řeš. Spartakus věděl, že pokud chce vyhrát, musí zabít nutně Krasa. A tak se k němu bitevní vřavou neochvějně přiblížoval. Bohužel jeho přátelé, kteří se ke Krasovi probíjeli, s ním mu nestačili. Spartaku se dokonce probil až do nejbližší blízkosti Krasa, a v tom se na něho vrhli centurioni chránící velitele, taková jakási jeho stráž. První dva z nich ještě stačil Spartaku zabít a stále se dral ke Krasovi, když se na něj vrhla celá velká skupina dalších vojáků. Bylo jich kolem 15 a ti jej nakonec udolali. Antický historik Piános uvádí, že Spartaka naprosto výjimečného bojovníka, nikdy v gladiátorské aréně neporaženého, Nemohla udolat ani převaha Centurionu. A až zezadu zautočili ostatní vojáci, a to celá skupina, podařilo se jim Spartaka výrazně zranit na stehně. Takže se neudržel na nohách, upadl a následně byl celou skupinou zabit. Nicméně se v dalších spisech tedyjších historiků uvádí, že Spartakovo tělo se i přes výraznou snahu vítězných legionářů nikdy nepodařilo najít. A nebyl ani mezi ukřižovanými. A tudíž je i jeho konec sporný a pravdu se již o jeho konci nikdy nedozvíme. Faktem je, že po této bitvě se už o Spartakovi nikde v historických materiálech nehovořilo. V bitvě, podle Apiána, zahynulo několik desítek tisíc povstalců. Za to prý ztráty Římanů byly velmi malé, uvádí se něco jen přes tisíc mužů. Jakmile povstalci viděli, že jejich vůdce přestal být vidět, ztratili i poslední vůli bojovat a začali utíkat. A fakticky se tak stali lovnou zvěří pro legionář. Většinu z nich jedná se o muže bojovníky, nebo děti a ženy byly opět za ty dotrství, ale i tak z nich většina zahynula, protože nepřežili ty děti a, a ženy cestu s legiemi, do vnitřku Říma, tak legionáři zabili většinu ze 60 tisíc otrockých vojáků. Bylo zajato pouze 6 tisíc nešťastníků, na které čekal mnohem horší osud, nežli smrt v bitvě. Krasus pro vybral příšernou smrt na kříži. A to, opět podle Apiána, zvažoval ještě předhození dravé hradově zvěři a nebo upálení zaživa. Nakonec byla zvolena cesta, známá Via Apia, kde nechal postavit postupně šest tisíc křížů. A to tak, aby kříže pokryly celou vzdálenost od kápují do Říma, kde zbouřenci umírali mnoho a mnoho hodin. Z Říma se dokonce vypravili senátoři a patriciové se podívat na umírající zbouřence, ale to tak je co nejrychleji, aby, jak řekl jeden ze senátorů, si dlouho užívali pohled na konec těch, kdo se opovážili povstat proti nadvládě Říma a jeho senátu. K místu bitvy spěchal i námi známý protivník Cezara Pompeius, aby si taktéž urval aspoň kousek slávy. A podařilo se mu zachytit asi pět tisíc otroků, kteří ze Spartaková vojska utekli ještě před tou rozhodující bitvou a nechali pobít, aspoň neukřižoval. A okamžitě si ho příznačnou a příznačnou spupností ohrásil do Říma, že Ačkoliv Krasus vyhrál bitvu, on, Pompeius zničil spouru i z kořeny. Oba, tedy jak Krasus, tak i Pompejus, poté odmítli své legie rozpustit, jakým to nařizoval římský zákon. A hned v roce 70 před naším letopočtem byli raději oba zvoleni konzuly s právem mít a velet legiím. Ačkoliv byla otocká spoura potlačena, několika skupinám povstalců se přece jenom podařilo utéct do hor a trvalo dalších jedenáct let, nežli byli všichni postalci zlikvidováni. Jenomže se již nikdy ani nemohli postavit do bitvy a proto provozovali, dnes bychom řekli, partizánskou válku, když si vše potřebné opatřovali drancováním a loupením. Poslední skupina, skupinu rebelů Římané zlikvidovali, až v roce 60 před naším letopočtem v kopcích v nedaleko města Túrii v Brútiu. A tak skončilo třetí a největší povstání otroků v říši římské. Je velice těžké posoudit, i se o tom mnozí historikové pokoušeli, a panuje na to celá řada teorií, zda-li toto povstání změnilo pohled římanů na otroky. Bylo však zcela evidentní, že po spartakovém povstání se změnilo chování majitelů vůči otrokům. Prostě bylo jich stále hodně a otrokáři si nemohli být jisti, zdali se opět nezbouří. A tak jim podmínky raději zmírnili. Nejvíce byla změna vidět u latifundistů. Ty dříve nechávali na polích pracovat pouze otroky, ale nyní se již neodvažovali je nechávat prakticky bez dozoru, nebo těch pár. Dozorců by proti mase otroků nemělo žádnou šanci se obránit. A proto začali na polní práce najímat nemajetné, bezzemky, ale za to svobodné občany Říma. On také později začal totiž slávnout přísun otroků, jak se postupně římská říše hroutila. Ale o tom si povíme někdy až v dalším cyklu. Bude to cyklus o dějinách otroctví, který bude následovat. Každopádně se postava vůdce z Gladiátor Spartaka nezapomenutelně usílila v dějinách lidstva a myslím si, že jen velmi málo lidí, mám na mysli aspoň trochu vzdělaných, takže je velmi málo lidí, kteří by nevědělo, kdo to byl Spartak. A posuneme se v čase. Podíváme se spolu na jednu z největších porážek Římské říše v celé její historii. Podíváme se na bitvu v Tautoburském lese. Tato bitva byla významným mezníkem a změnila prakticky ovládání Germánie Římany. Musíme se však podívat na samotný začátek, abychom pochopili obrovský význam této by. Řím dlouho usiloval o ovládnutí území kmenu Germánů. Podařilo se mu to až na konci letopočtu před Kristem, kdy se vytvořila římská provincie Germánie. V roce 7, a nyní již budu hovořit o letopočtu po Kristu, se stal správcem této provincie Publius Quintilius Varus, člen velmi staré patricijské rodiny. A jelikož se jednalo o nově podrobené území, gerbánské kmeny se samozřejmě s porobou nechtěli smířit, a proto docházelo neustále k drobnějším rebeliím. Z důvodu jejich potlačování disponoval správce provincie Várus velikou vojenskou silou a nutno podotknout, že várus byl velice špatným správcem provincie. On to totiž vůbec nebyl schopný člověk své vysoké úřednické místo získal nikoli pro své schopnosti, nejbrž díky svému původu, ale také proto, že se přiženil do rodiny prvního římského císaře Octaviana a Augusta. Naprosto nechápal principy fungování provincie, vůbec nechápal jinou mentalitu místního obyvatelstva, zhlouby duše jimi pohrdal a označoval je za věčně rozhádané barbary, kteří se ale nikdy nezmohli na pořádnou akci. Hlupák Varus vycházel z dosavadních zkušeností jenom z malých a lokálních rebelií, které jeho velitelé legií lehce zlikvidovali. Ti velitelé legií byli vždy nejraději, když se jim do jejich práce Varus nepletl, protože to byl vojevůdce, dnes bychom řekli na baterky, prostě naprosto neschopný. A navíc vůči místním kmenům až nelítostně tvrdý. Po dvou letech toho měli Germáni až po krk a po celou tu dobu hledali vhodného kandidáta na vůdce velikého povstání, který by dokázal rozhárané germánské kmeny sjednotit a povstat proti Římanům. Tím mužem byl Arminius, náčelník kmene Cherusku. Římany až moc dobře znal, protože celé dětství strávil v Římě jako rukojmí a během této doby pilně studoval nejen římskou kulturu, ale i zvyklosti Římanů, jejich politiku, ale hlavně vojenství a strategii a věděl, jak na Trpělivě si budoval uvára pozici přítele a podporovatele římské politiky v Germánii, ale potají objížděl ostatní kmeny a domlouval všeobecné povstání, které by smetlo římskou nadvládu. Jelikož pečlivě studoval v Římě vojenství, věděl, že římské legie představují takovou kvalitu a sílu, že se jim žádné germánské vojsko nemůže rovnat. A proto promýšlel taktiku, která by legionářské přednosti nedovolila rozvinout. Zároveň se potřeboval dozvědět, jak Římané na povstání zareagují, a proto v roce 9 našeho letopočtu inicioval několik drobnějších povstání v odlehlých částech provincie a zároveň nechal šířit zprávy o neklidu mezi germánskými kmeny, které již pomalu zapomínaly, jak silná je římská ozbrojená moc. Varus se kvůli tomu rozhodl částečně i na Arminiovu radu, projít se třemi legiemi napříč celou provincií, jednak aby potlačil vzniklé spoury a za druhé, aby demonstroval vojenskou sílu Říma. Arminius znal i trasu a ta vedla i Teutoborským lesem, kde již na legie čekalo veliké Arminiovo vojsko. Bylo to vojsko spojené z několika dříve rozhádaných a vzájemně se nenávidějících kmenů, což naprosto vyhovovalo Římanům a které se Arminiovi podařilo sjednotit. Jádro vojska tvořili bojovníci čtyř germánských kmenů. Byly to Cheruskové, Marsové, Chatové a Bukterové. Varus na přípravě podobné výpravy mnoho důležitého zanedbal. Dílem pro svou nadutost a dílem pro svou neskutečnou loupost. A protože zrada se nosila vždy, ve všech letech od počátku lidského rodu a při všech příležitostech, byla i ve Varově okolí, Šlo totiž o vlastního strýce Armínia, který Várovi popsal zhruba rozsah a plány spiknutí a konání Armínia, které ten strýc označil za zradu Říma. Moudrý a zkušený politika válečník by si toto varování přinejmenším nějak ověřil, než by se vydal na cestu. Nakonec Varus vůbec nehonil, byl, ne, nebyl vůbec honěn časem. Jenomže ten věděl, Várus že se strýc a Arminius nemají rádi, bacoví, že se doslova nenávidí. A tak bral toto varování jako pomluvu a to úplně to pustil z hlavy. Navíc, když jeho v vojenském tažení pojede Arminius přímo vedle něho, tak byli totiž domluveni. Cesta pobíhala v pohodě. Arminius dokonce s Varem žertoval. Pak se ale náhle zhoršilo počasí a to zrovna době, kdy legie vjeli do hustého teutoborského lesa. Tak lesa. On to byl spíše špatně prostupný prales. Však se také jiné označení bitvy nazývá bitvou v Teutoborském pralese. V tu chvíli se Arminius s celou svou germánskou skupinou nenápadně zdržel a pak všichni germány zmizeli s ním. A hned se objevily první střety mezi římskými průzkumnými předsunutými jednotkami a germány. Jakmile se legionáři vrhli domů míst, odkud létali šípy a oštěpy, nikoho nenašli. Germáni se včas přesunuli na jiné místo a vše začalo na novo. Velitelé kohort rozeslali na všechny stany průzkumníky, ale lidi se nevraceli. Římské legie byly zcela obklíčeny ohromnou převahou Germánů. Bitva v Teuturském lese pak trvala tři dny a bylo to v září roku 9 našeho letopočtu, ale byla již předem rozhodnuta. Legie obklíčeny v hustém pralese nemohly použít svůj vysoce efektivní způsob boje ve formaci. Navíc velmi hustě pršelo a foukal ostrý vítr. Jož poryvek se ve větších stromů nebyly slyšet hlasy polnic, podle kterých římské legie bojovaly a eventuálně měnily své útvary. A směr boje. Hustý dešť také promáčel kůžemi potažené štíty natolik, že je legionáři pro svou váhu ani nemohli použít, neunesli je. Za této prolegie velice nevhodné situace neměli legionáři žádnou šanci na přežití. Několika při ústupu se legie zastavili na volném prostranství, sešikovali se a doufali, že se Germáni nechají strhnout v bojovém zápalu a zaútočí na ně v době, kdy jsou v té správné formaci. Ale právě předtím své germánské spojence Arminius vážně varoval, takže se Germáni před formacemi neobjevili. Ostatně by to byla jejich zkáza. Namísto toho sešikované legionáři z ústého okolního lesa zasypávali šípy a oštěpy, takže legie museli zase do lesa a ustupovat, aniž by věděli kam. Po celé tři dny se snažili legionáři utéct do volné krajiny, kde by se zachránili. Po celé tři dny je germáni po lese naháněli jako lovnou zvěř a po stovkách je zabíjeli. Nakonec byla celá římská velká armáda, tvořili ji tři legie, k tomu šest kohort jízdy a tři spojenecké kohorty také jízdy, nelítostně zmasakrován. By tu přežilo jen několik vojáků, a ti byli zajati stejně jako ženy a děti legionářů, které vždy táhly se svými muži. Jen některé z žen a dětí byly zajaty a prodány do otoství, ale většina z nich, stejně jako zajatých legionářů, byla obětována germánským boem. Varus a jeho nejvyšší důstojníci s největší pravděpodobností ke konci masakru nebo se o regulérní boj nejednalo, spáchali sebevraž. Na straně Germánu byl jediný velitel a tím byl Arminiu. U jeho vojska není znám počet, ale byl mnohem vyšší než u Římanů, kde se jednalo o 20 tisíc až 36 tisíc mužů. A zde se opět zápisy tehdejších historiků liší. Ale vzhledem k tomu, že se jednalo o tři legie, šest kohort jízdy a tři ali, což byly spojenecké síly, Zdá se být vyšší odhad pravděpodobnější. Římské legie vedl Publius Quinctilius Varus a Marcus Caelius a oba padli pravděpodobně vlastní rukou. E, protože nejsou známy ztráty germánského vojska, u legií bylo zabito na 20 000 legionářů a ostatní byli buď obětováni nebo prodáni do otroctví. V podstatě se jednalo o naprosté zničení velké římské armády, a tato porážka byla jednou z nejhorších v celé historii Říma. Dopad bitvy v Toutorském lese byl pro Řím zničující. Nastala trvalá ztráta naprosté většiny Germánie a císař Octavianus Augustus byl zcela psychicky na dně. Podle legend prý obcházel ještě týdny po bitvě palácem a volal Vare, Vare, vlaď orly. Orel byl totiž znak tak toto popisoval historik Seutonil. Legie 17, 18 a 19 již nikdy nebyly obnoveny. Řím se ale nechtěl Germánie vzdát a roku 14 našeho letopočtu poslal do Germánie další velkou armádu o 50 tisících mužích. Ale ani této velmi silné armádě se nepodařilo sjednocené Germány porazit. A ta si to spíše, že při tomto druhém pokusu o obnovení nadvády nad Germánií našli římské legie, především jejich průzkumné jednotky, pod velením Germanika místo bitvy. Ta tu spíše. Nalezli kupy vyběrných kostí a odťaté lebky nabodnuté na stromech. Tyto pak pohřbili, jako by to byli jejich příbuzní, jejich vlastní krev. roku 16 našeho letopoštu se císař Tiberius vzhledem k vysokým výlohám rozhodl ukončit římské výpady proti Germánům úplně. A tak od roku 14 před naším letopočtem, kdy se pokusil Drusu s dobít, se roku 14 našeho letopočtu tyto pokusy ukončili. A naprosto poslední tečka za bitvou v Teutorském lese udělal Tacitus v Análes. V roce 50 našeho letopočtu překročila skupina germánského ch kmene chatů hraniční řeku Rýn a začali loupit a trancovat na území Říma. Římský velitel Quintius Pomponius Secundus svolal všechny jednotky, které měl k dispozici, všetně kavalerie, a v noci přepadl naprosto nechráněný tábor chatů a pobylí je. K jejich naprostému překvapení na ně začalo náhle několik velmi starých mužů volat latinsky, aby je nezabíjeli, že jsou také legionáři. Těch několik starců bylo osvobozeno. Byli to někdejší varovi legionáři, kteří unikli zabíjení i obětování a byli 40 let držení v otroctví a byli také jediný z 36 mužů, kteří se vrátili domů. A ve svém popisu se dostáváme k dalšímu. A to je k velkému, velkému vojevůci a to k největšímu a nejmocnějšímu vládci Hunské říše Atila, přezdívaný Bič Ten se totiž narodil v roku 395 a zemřel v březnu roku 453. Ale o tom si povíme až příští týden.